Královské město Litoměřice propůjčilo gotický hrad na dvoudenní konferenci o energetickém managementu a ukončilo ji diskuzí u kulatého stolu pro veřejnost. Konference byla určená zástupcům měst, obcí, regionů a jejich partnerů, kteří mají zájem o dlouhodobé prosazování úspor energie a využívání obnovitelných zdrojů na maximální úrovni a odborníkům z praxe. Hlavně se třeba přednášelo o energetickém managementu, který tady je. Byla zmínka i o podpoře solárních systémů a hlavně to tedy bylo pak věnováno jako workshop, takže diskuze nad možnými opatřeními. Město Litoměřice má zájem dlouhodobě prosazovat principy udržitelné energie. Z tohoto důvodu se město Litoměřice chtělo podělit o praktické zkušenosti, ověřené postupy, návrhy konkrétních projektů a možnost jejich financování. Geotermální projekt v Litoměřicích stále pokračuje. V současné době probíhají různá řízení, která mají povolit vlastní zásah do zemské kury a zároveň se připravuje stanovení ochranného pásma toho geotermálního zdroje. Tyhle ty termíny by měly být splněny, jako ty vlastní povolení by měly být vydány do konce tohoto roku. Veřejná diskuze u kulatého stolu proběhla po konferenci, aby se místní obyvatelé mohli dozvědět, co se probíralo, a zjistili, jak mohou ušetřit na energiích. Probírala se například vhodná výměna oken nebo změna dodavatele plynu a elektřiny. Konkrétně to dotazy mám, a sice dotazy, které se týkají vůbec výběru toho dodavatele jak plynu, tak elektřiny. Protože tam si myslím, že ty jejich nabídky nejsou seriózní, tak jaký pro obyčejný lidi by měly být. Pokud vás toto téma zajímá a konferenci jste nestihli třeba právě proto, že rekonstruujete dům či byt, své dotazy můžete řešit zdarma přímo s energetickým manažerem. Kontakty naleznete na internetových stránkách Litoměřic.